Tady musíš dávat pozor, protože tu jsou placené parkoviště. Musíš si najít nějaké. Tady to znám, když jsem to všechno informuju. Jsme na místě, akorát budeme potom k tomu, co si bude Verčo. Verčo? Chceš jít k tému dobrému prameni? Kde kousek? Jestli tady někde něco najde, tak... Asi nevím. Nevím, že by tady někde v tom centru jich bylo. A to si musím zvyknout. To je zvyk. Co? To jsem vždycky dělala já. Já můžu, že jde, to je jako... To bude jenom příjemné. Zaparkujeme tam na vrchu, no, na té straně. To je zakaz, tak toho nemůžu, ale pokud bych se otočil a zaparkoval to jak oni, tak není problém. Ten se parkuje v Ostravě. Tak. A to je chvíli. A ty vlasy. Tak to zavři to okno. Ještě. Počkej. Nezvoň mě, nebo to neudělám. Tak a teď mě hodím.